no dziadku. Tak lepiej zrobić, bo tak to raz ja, bo tak sobie nie wiem. Akio. Bo autor? Autor Ryan. Jo, jo, ale kurde, parę, chodź. No, no, to jest kawał, ty nie mam, nie mam. Ja mam kawałki. Mam 13 wtedy normalnie. Po 13 sekund ramy. Mój mam rekord, to ciekawe. Ja taki. 3 sekundy na skok, by the way, bez spell. Ja jsem se na konci teď rozsekal. Kámo, já mám 9 sekund na skok. Rozsekal. Mhm, a rozsekal jsem se na konci. 6 sekund na skok. 47. Já to vypínám. Já jsem tam 9 sekund na skok. To je nejhorší apa, co to je do píšku? Prvý? Guest. Aha! Guest is... Guest. To seš kreten, jak to dělal. Guest. O to se kreten. Já jsem mal mega rychle. Není to upravené, ne? To máš všude. Autor! Kamo, autor na první pokus, WTF? WTF? A tím prvním stovem postrovem jste projel, nebo ne? Jo? WTF? Ten první, čuva to. Já prostě jen tak jedu, vole, auto. Easy. Kolik máš? Já pak byl autor. Aha, to si děláš prdel. Já jsem první, já jsem před tebou. Já to vidím, no. Ty si děláš piču. Vůbec. Hej. Aha. Haló. Haló. Haló, co je? Čau. Co to udělá? Je tam pikle. Co jsi s tím udělá? Hej. Tráši. Ty králo, to se zlo. Je to tak špatné, je fakt to zlo. Já jsem na háčku, je to clear. Nice. Tady zaparknu ten šrot, vole. Co je? Co je? Padák. Too low now.